Tak, dámy a pánové. Tu mám zase nějaký koment k tomu, co se děje v Evropě. Něčeho jsem byl svědkem, něco jsem zažil a něco jsem si přislech udělal. Zde je pár výpisků, protože v hlavě toho mám kilometr. A vzhledem k tomu, že furt sleduju různé kanály informační, tak mi z toho hlava nebere, jak jsou ty naše média zasraný novinkov a ten zbor okolo prolhaný a překrucující informace. Jo. Takže co se týká těch farmářských stávek, teď teda propoukla jako extrémní, ale fakt extrémní ve Francii. Jo. Pořád se drží Polsko, pořád se drží Rumunsko a v Německu to taky furt probíhá, akorát ne s tou intenzitou, jako jste to viděli. A je to tam pořád zablokovaná ta Braniborská brána v Berlíně a furt se na ně tlačí a jsou to takové jednotlivé protesty. Ale nasrali se francouzský farmáři a to teda opravdu hodně. A pak to uvidíte v těch videích následujících. Co prostě je, ty za to mě chytit, jo, to u nás by ty farmáře pozavírali, jo. Ale ty příčiny jsou prostě pořád ty a ty samý, když ty naše lživý sračky, vole, co se tady prezentují v médiích a ty vyfiltrovaný diskutéři na portálu Seznam, tak ty samozřejmě ten banda debilů, jako jo, s odpuštěním. A mně přišlo, že cenzoři zablokovali ještě víc věcí a já jsem si říkal, jestli nejsem paranoidní. Ale pak zase na druhou stranu převáží jako ta myšlenka, to, že jsem paranoidní, ještě neznamená, že mě nepronásledují. Taková jako by forek. Ale každopádně přijde mi, že se každý den utahují trochu šrouby. A víc, dřív to bylo, jak se jmenoval ten ústav pro kontrolu tisku, nějak se to jmenovalo úplně přesně, tak jako nenápadně, tak dřív to bylo tohle to. A mně teď přijde, že oproti tomu, jak lhalo Rudý právo, Mladá fronta dnes, nebo Mladá fronta v té době, Obrana lidu, Práce a podobně, jo, že ty vole, to jsou břídilové, to, co vymýšlejí dneska, jo. Máme tam samozřejmě, jak už jsem vám zmiňoval, ty dva hlavní, Saša Mitrofanov, Rusák, a to, o tomu vám řeknu ještě jiný téma. A Alex Schwamberg, hudební kritik, a teď se dal na zahraniční politiku, jo, v novinky.cz, jo, ale to přijde. Jo. Mám několik témat, ale já je musím nahrát postupně. Něco je o tom, co se teď děje na té agrární frontě, a to je takový dost nejdůležitější, pak něco o těch důchodech, co byly, a ještě mám dvě nebo tři věci. A jak to bylo s Ilyushinem, IL-76, kdy si ty blbí Ukrajinci s odpuštěním sestřelili letadlo z jejich 65 zajatci, a který měli být následující den propuštění. Ale to má strašný konsekvence a tam je úplně vidět, jak ty naše média a ty blbečci na těch Seznamech vyfiltrovaný lžou, jak když tiskne. Jo. Ale to je jedno, to necháme být teďkon, k tomu dělám special ukrajinskou verzi. Jako jo. Takže farmáři za co protestují? Napříč tou Evropou. Jo. Je to jednak dovoz ukrajinských produktů, který EU a sbor těch přisluhovačů idiotských, včetně naší vlády, jim zrušili cla, nemusí to clít, nemusí dodržovat předpisy, co naši farmáři, a nemusí vlastně nic dodržovat, jezdí sem do dumpingové ceny, prostě protože oni to umějí vyrobit, vzhledem k tomu, jaký postřiky a jaký produkty můžou. Jak zvládnou hospodaři, pak de facto takovou postaru, starou novou, jo, prostě, tak to dováží sem do Evropy, jo. A tady se strpí samozřejmě
Tak tady s tím trpí samozřejmě farmáři, protože najednou je přebytek obilí, protože si UKáčka skurvili tu dopravní trasu přes to Černé moře, nedodržovali dohody, které dohodli si s OSN a s Tureckem. Takže si jim na to Rusáci vyflákli a dohodu vypověděli. Takže to je vina Ukrajinců, tohle z toho. A díky tomu prostě najednou zjistili, že jejich transportní možnosti se výrazně liší až 10x, 20x míň dopravy po železnici a tak dále, nebo kamionama, než těma velkýma loděma. Jako Rusáci se toho samozřejmě chytili, že jo? Takže tam, kde Ukrajinci vypadli, tak Rusáci mají taky dost obilí. Takže to dováží do té hladové Afriky v uvozovkách, takže to, že se nedává ukrajinský obilí, ještě neznamená, že tam někdo kvůli tomu hladový. Jo? Dokonce Rusáci některé ty kontingenty dodávají zadarmo. A samozřejmě to má další vliv na to, že mají Ukrajinci zákopy plný myší. A to je jeden důvod obrovský, protože vlastně zjistili, že nemá smysl sklízet úrodu, takže se vysemenily ty pšenice, žita a strašně se kvůli tomu rozmnožili na Ukrajině myši. Takže mají to ve spacácích, mají to v botách, mají to v oblecích, žerím to kabely a tak dále, ale to si udělali sami. No, to je jeden důvod. Ukrajinský dovoz ukrajinských komodit. Jo, bez pravidel, jenom prostě takový to liberálně posratý, jednání, kdy prostě my jim tady pomůžeme, ale našim dodavatelům jídla, šatů, piva, masa, mlíka, vajec, těm podřízeme krk. Jo? Samozřejmě von der Leyen, ta kráva v tom europarlamentu, si to neuvědomila. Nebo neuvědomila, on to dobře ví. Jo. Oni všichni ty, co tohle to umožnili, dobře ví, co dělají. Ale jim to úplně uprdele, co my tady dole s tím budeme jako dělat. Jo. Takže my... A teď vlastně začali protestovat farmáři. Začalo to německém, přidalo se Rumunsko, Polsko, ty blokují ty hraniční přehody a přístavy jak v Konstance, tak na tom Dunaji. A teď se do toho vrhli farmáři ve Francii. Jo? Další příčina, když pomeneme komodity, tak další příčina je to, že Green Deal a vše, co s tím spojený je, to znamená nucení k elektroautům. Jako nařizuju vám elektroauta, ale zakážu vám vysavače na nějaký výkon. Jo? Prostě. Když jsem byl teďko v Německu před 14 dny, tak bylo asi minus 6. Nefoukalo, nesvítilo. A ta banda blbců v tom Německu odstřihla všechny jaderné elektrárny. Co se stalo? Stalo se to, že prostě, teď nevím, jestli řeknu správně tu jednotku, ale ta číslovka je dobře. 50 terawattů dávali dohromady ty jaderné elektrárny. Mezitím se vystavilo nějakých 80 terawattů těch různých jako větrníků a soláru. No. 80, 50. To by se zdálo, že to úplně v pohodě nahradí jaderný elektrárny. Jenže nesvítilo, nefoukalo. Oni to Němci mají speciální slovo, ale já už jsem zapomněl, jak se to říká. No. A ze 70 nebo 80 terawattů tý eko bylo 1 až 2 terawatty. To znamená totální blackout. Jo? Takže Německo, který vyváželo elektřinu v množství, co spotřebuje celá Česká republika, tak najednou muselo začít dovážet. Jo? Protože chybělo nějakých 48 terawatt z jaderných elektráren. Jo? A já jsem byl tam u Düsseldorfu nakládat, mám fotku na Facebooku, jak ten kamion stojí prostě u té, myslím, že uhelný, nebo a kouří se mu z komínu, protože jela úplně na plný výkon.
ekologie, neekologie a musela to Německo nasytit tu, aspoň část toho Německa nasytit tu energii z těch fosilních zdrojů. Že jo? Jestli to byl plyn nebo uhlí, já to nálku nepoznám, ale z komínu se kouřilo úplně perfektně. Takže ukrajinské komodity, eko, Green Deal, který nás všechny ožebračí. Jo? To je prostě neskutečná lživá kampaň debilů z Europarlamentu s tím, že prostě další věc je, že ten ekoterorismus typu Greta, nemocná, vole, vyšahaná šikmý oči, jo, prostě jí beru vážně, zvolí nějaký sympozia, jo. Kráva jede na uhlíkový jachtě, že nebude mít jako tu uhlíkovou stopu, ale ta loď má větší uhlíkovou stopu než normální motorová. Jako. Další věc je všelijaký ty blbečci, co se lepí k silnicím. Jo, prostě. Jedeš do práce, že jo, ráno a najdeš tam v oranžových vestách kretény, co si nalepí lepidlo, přilepí se a pak řvou, prostě, jak když je na nože bere, protože prostě je policajti chcou odendat. Řidiči jsou říční, protože tam mají šéfa, tam mají dodavatele, tam mají odběratele, mají nějaký časový okna, nikdo se jich neptá, proč tam dojel pozdě, každopádně dostanou flaster, že jo, když tam nedojedou. A tyhle ty blbečkové, který nemusí do práce, a tahle ta generace těch mileniálů a všelijakých těch ekoinženýrů a podobných sebránky, tak ta prostě si najednou diktuje, co všichni ostatní, co musí chodit do práce a zabezpečovat, jo, a takzvaných neziskovek, jo, což je samozřejmě zkratka pro, komunisti tomu říkali jak, příživnictví a dávali za to kriminál. To znamená, když někdo nedělal, jo, tak šel do basy. Jo. My, starší generace, samozřejmě víme, že jsme pracovat museli, pracujeme doteďka, odvádíme daně, socku zdrávku v daleko větší míře než OSVČ anebo tyhle ty příživníci všelijaký. A to je jeden z důvodů ekologie, alias ekologie, jo, protože pokud samozřejmě nelze prosadit elektroauta v roce 35, protože není na to kapacita, jo, prostě to jako, není na to kapacita ani elektrická, ani chuť lidí, jenom nám to nutí, jo. A už se ozvali z Porsche, už se ozvali z Toyoty, že prostě to nebude možný. Jo. Navíc je to doména. A teď pozor, jo. Každý si myslí, že to je celý svět, nebo hodně lidí si, ne, není to celý svět. Je to Evropská unie plus Kalifornie. Jinak samozřejmě Jižní a Severní Amerika jsou normální, že jo, mimo ty Kalifornie, Rusko, Asie, Austrálie, všichni jedou normálně na nafta, benzín, že jo. Jako jo. Co se týká dieselu, co se týká vodíku, to je taky jakoby snová záležitost, protože vodík je třaskavý se vzduchem. Jedna věc, další věc je, že to není jako pro pambuta, když tankuje, že jo, který maximálně někdo bude smrdět. Další věc je, že kilo vodíku stojí dneska asi 400 korun, jo, zatímco kilo benzínu nebo nafty plus minus 35-45 korun. Jo. Jako prostě nelze jezdit na vodík, jako na vodík můžou lítat kosmonauti v Apollo, kde mají vodíkové baterie, který vodík přeměňují na elektřinu, ale tam je to jedno, kolik to stojí, jo, protože letí se na měsíc. Jo. A, takže to máme tuhle ekologii za stranou, kvůli čemu protestují suroviny, které sem jdou z Ukrajiny, potom neskutečné omezování těch zemědělců, rušení slíbených programů a podobně. Tady se prostě samozřejmě u nás novinky.cz a seznam.cz a tahle ta žumpa prostě vždycky napíše nějaký článek, který prostě dehonestuje ty lidi na jenom vyžírky dotací a podobně. Jenže, kdyby ty zemědělství je prostě specifický, jako jo, prostě, takže oni potřebujou, oni jim dávají dotace i na to, že aby nepěstovali plodiny, jo. Protože nějaký blbec vymyslel typu, že krávy prděj a škodí to vzduchu, tahle ta obilovina dneska škodí, zítra ne, prostě a podobně, takže aby třeba nepěstovali na něčem, jo. To se asi vymyslel, proč by to ten kolchozník nebo ten sedlák nevzal, když se mu to takhle dává.
jsou tam jiné podpory a podobně, protože říkám, buď budou bez dotací, nebo bez dotací jako takových, a pak tu rohlík budeš mít za 10 kaček. To si můžeš vybrat. Jo? Alebo nebude vůbec. Jo? Jedno z toho. Jo? Prostě říkám, živí nás, šatí nás, dělej pivo. Jo? Prostě. Pak samozřejmě se tu zvedá v těch diskuzích závis, on má traktor za 3 mega. To je normálně úplně neskutečný sračkový průser, protože tyho, někdo má v továrně pilu za 10 mega, někdo má prostě takovýhle NCčka, takovýhle, tomu to nevyčítej, jo, prostě, ale farmáři se zbouřili, došla jen trpělivost, prostě, takže samozřejmě závist a u nás státní média, v uvozovkách nezávislá média, tohle to bujně podporujou, jo. A to je tohle z toho, takže máme ekologii, dotace, suroviny a potom tyhle ty všelijaký okolo typu dumpingový ceny otantať. No a Francie se na to jako nasrala jako velmi a tam to teda jede pro nás až nepochopitelně. Na to reagoval Schwamberg a teď vám k tomu řekl ty souvislosti. Jo. A francouzský, uvidíte pak videa u mě, jakoby, co jsem natočil. Francouzský zemědělci se prostě tak nasrali, že provesli a prostě vzali cisterny s močůvkou, nadali, natlakovali a všechny ty žendarmerí, všechny ty governmenty, co tam jsou a banky, McDonaldy a podobně s tím prostě postříkali. Jo, to je prostě neskutečný. Prostě vzali, postříkali, vedle toho stojí policajti koukají, protože ty policajti jim v té Francii taky fandě. Jo. Na zdech těch úřadů velikých a podobně, všude močůvka. Teď to zavezli starýma pneumatikama. Do McDonaldu vzali na vidle, na nakladač vzali balík slámy. Jo, sena zhnilýho a rozházeli ho po celý McDonaldu. Jo. Banky, postříkali banky. Jo, prostě postříkali jakovýhle. To vám samozřejmě, no a včera došlo k tomu, že český kamion prostě zastavili, a vyhále železný rajčata, pravda, trošku tam ty rajčata i kradli, protože si to odnášeli s sebou. Dobrý, uvedle stále policajti koukali, neříkali nic, jo, prostě, ale je to prostě protest, typický na Francii. No a k tomu se pustil náš Schwamberg do toho, jako jo, prostě, že to je kvůli dovozu ze Španělska nebo z Portugalska levných rajčat, a vypsal tam, jak jsou to, že to je jako nelegální a jaký ty naši politici, ta banda, vole, jako jo, prostě, čekaj, já to tu najdu někde, kde tu jsou, já to mám na počítači, já se musím podívat, zase nějaký přizdí sráč, Zdechovský, Tomáš Zdechovský vyzval na Twitteru, X síti dneska, aby zasáhla jeho sdělení, že by vyponičen 10 českých kamionů a bylo napadeno několik českých řidičů, však výpověď nepotvrzuje. Řidiči čelili žádnému fyzickému násilí. Jo. No a to jsou tam videa, prostě na tom článku ze dneška. No, pak ještě nějaký výborný a samý takovýhle přizdi sráče s odpuštěním. A k tomu je diskuze 721 diskutujících, jeden lepší než pečlivě filtrovaný druhý, jo. Tak a teďko žabožrouti a tak dále, porádně ty šmejdě potrestat, napadají jenom české kamiony, to takhle školení, pro asi české řidiče vychovat, bruselské osazenstvo třeba i mě, tohle jako jedný dobrý, a co tam je, a tak dále. Jeden je dobrý, Zachovský historický mamlas. Já být řidič kamionákem, tak sebou vozím 5-10 litrový kanýšek AdBlue. Přesně pro případy, on dali polít močovinu a toči neupadl. No tak to je jako debil, ale Tomáš Ruprecht, jo. Prostě močovina nesmrdí, jo. Jako, močka něco jiného, ale močovina, no, jsem nikdy nebyl v kravíně. Jo, tak to jsou takovýhle, jakoby, Michal Zedník, když se demonstrace zrovna v loupež, to by si dovolit neměli, no a takovýhle je tam plno. Jo, prostě. A to jsou prostě filtrované diskuze, který spravuje z různých portálů, Seznam.cz,
Jo, všichni, co měli nějaký jakoby jiný názor, tak buď je doplň nějaký hovnama, jo, anebo je rovnou zablokují, nebo jim je neuveřejněj, jo. Takže samozřejmě Francouze s tím neserou, jako to uvidíte ty videa, jo. Takže asi za mě takhle, protesty probíhají dál. K tomu pozor, ještě bude asi něco v USA, protože Biden a to jeho administrativa zažalovali, tuším, Texas, jestli to říkám dobře, že má strhnout bariéry proti migrantům. Jo? Ty jim řekli, no a srem, podle nějakého zákona máme právo bránit svůj stát a přidalo se 25 států Unie, jakoby americký Unie, a podpořili ten stát a tam se to rýsuje pomaličku na občanskou válku. Jako. Ale to uvidíme ten vývoj. Jo, prostě zatím je to tak, že se zepřeli Bidenovi a uvidí se, co bude dál. Takže to je jenom taková poznámka. Příště bude něco v důchodu, Mitrofanovi, říkám Schwamberg, který de facto, já ho mám tady, toho tataráma, který komentuje kde co, tak to je, z počátku se zaměřil na hudební témata, dlouhodobu přispíval do uznávaného hudebního magazínu Muzikus, jo, a tak dále. Současné době pracuje na novinky.cz a pracuje jako zahraniční redaktor. Jo, on podle mě žádný zahraniční nebude, ale je to takovej český Jiří Jambor, jestli si pamatujete. Já jsem hledal video s Jamborem, nenašel jsem. Video s Ivanem Brožem, který byl taková jeho kopie, ale jakoby trošku umětněnější. Ale tohle je Švamber, současný režimní Jambor. Jo? Takže kdo jste starší, tak si to pamatujete. Prostě Reaganová, dostaneme vás a takovýhle. Jako, prostě. No a teď se tenhle ten Schwamberg, náš slavný, řeší korejský poloostrov, Balkán, Ukrajinu a Jižní Ameriku. A když míchala ta kočička s pejskem dort, jo. Víte, co tam všechno přidávali, že jo, od slaniny až po skořici, jako. Tak to je Schwamberg a to takovýhle člověk může, ale jako slouží lidu, jak se říkalo, takže prostě tak, no. A taky to prostě vypadá teďko ve světě a farmáři ve Francii ty do toho jako jebou teďko pořádně. A dneska jsem viděl nějakou demonstraci v Čechách, bohužel nevím, kdo v tom jel, a o čem to přesně bylo, nestačil jsem to vysledovat a doufám, že tam to zase nějakým způsobem zjistím. Takže hele, borci, nedejte se, já tu dopiju Staropramen, nachystám video a pustím ho na YouTube. Takže moje zprávy z Evropy a díky, že se díváte. Čau, čusbus, autobus a dejte like, jestli se vám to líbilo, případně